V roce 1993 přivedli na svět Ken Parker a Larry Fishman asi nejoriginálnější elektrickou kytaru, jaká kdy byla vytvořena. Přátelé, toto není pouhá kytara. Toto je umělecké dílo. Toto je totiž Parker Fly. Takže vítejte, já jsem Maťo Mišík a dneska bych vám moc rád představil tady tu opravdu unikátní jedinečnou kytaru. A pokud jsou mezi vámi nějaký kytaristi a ještě jste nedali odběr tomuhle YouTube kanálu, tak zvažte, jestli už nenastal ten čas. No a co vás ve videu čeká? Takže přátelé, řekneme si, proč je tady ten nástroj tak jedinečný a nemá obdoby. Podíváme se trošku na historii značky Parker Guitars, právě která už neexistuje. A specialitka, jenom pro tohle video jsem složil instrumentální mikrosong, kytaristický. Takže se máte opravdu na co těšit. Ale než se do toho pustíme, tak ještě otázka na vás. Přátelé, jaká je podle vás nejoriginálnější, jedinečná, inovativní, prostě opravdu unikátní elektrická kytara? Tak napište do komentářů tady po to video. No a jdem se pustit asi rovnou do toho songu, že jo? Tak jdem na to. Takže tohle je Parker Fly a na tuhle kytaru hrál můj opravdu oblíbený kytarista Reeves Gabrels, který hrál s Davidem Bowiem, a když jsem tu kytaru tam tehdy viděl, tak jsem prostě po ní fakt jako toužil. Jo? A to bylo něco tak... To je prostě opravdu jako umělecký díl, podle mě. Jo? Tohle je teda originální design Kena Parkera, což je americký kytarář, který právě v roce 1993 rozjel Parker Guitars společně s Larry Fishmanem ve Wilmingtonu ve státě Massachusetts. Ken Parker měl na starost design kytar a stavbu a vůbec jako vymýšlení přípravků na tu výrobu, a Larry Fishman samozřejmě elektroniku, protože Fishman Electronics všichni známe, že jo, vyrábějí prostě snímání, snímače pro elektrické kytary, akustický a tak, takže to je ten pán. No a v čem je ta kytara tak jedinečná? No, vememe to jak po pořadě. Tak v první řadě váží pouhá 2 kg. Parker Guitars byli známí tím, že dělali ultralehké kytary s absolutně jako unikátní konstrukcí. Jo.
A je to vlastně tak, že Ken Parker vymyslel takovou konstrukci, kdy ta kytara je částečně z klasického dřeva, což je ta horní část, celý ten střed, a celá zadní strana je vystužená exoskeletem z kompozitního materiálu. Tady mám také poznámky, abych vám nekecal. Je to mix pryskřice, epoxidu a uhlíkových vláken. Jo. Celá tato spodní část, celý tohle je exoskelet, který vlastně je napečený na celou spodní část. Dokonce ty kytary se právě dávaly do trouby. Oni to tam jako nalepili a dali to do trouby a to se tam úplně vsáklo do toho dřeva, takže to tam drží na tom absolutně. A je to teda po celé zadní části a takhle to běží až po krku a končí to tou hlavou. Ještě se podíváme na tu hlavu. Ty kytary byly dost signifikantní díky právě tady ujetý hlavě, která mně přijde úplně úžasná, ale chápu, že některým z vás přijde naprosto hnusná. je to prostě divný. A díky tomu exoskeletu je ta kytara neskutečně pevná. Takže on si mohl dovolit vlastně to celý vydlabat, udělat to absolutně tenoučký, s neskutečným tady prostě vibráním všude, který je úplně úžasný. A na tu kytaru, když ji takhle položíte, stoupnete si na ní, tak se nezlomí. Jo, je to strašně pevný právě. No a ten krk je taky celý vlastně potažený tím kompozitem a jsou na něm prašce z nerezu a ty jsou tam nalepený a jsou tak pevný, že tam vydrží už na věky. No. Má to hodně tenoučký krk. Říká se tomu, že to je úplně nejrychlejší krk na trhu. V té době určitě. Jako opravdu, když jsem tu kytaru vzal, tak jak se říká, má to rychlej krk, tak tohle je ultra rychlý. Což samozřejmě mě je úplně na prd, protože já takhle rychle nikdy nehraju. Takže je to jenom ultra příjemný. K té elektronice jsou tam klasický magnetický snímače, ale aktivní. A je tam piezo, který právě je od Fishmana. A můžete právě potom mixovat piezo signál s těma magnetickýma, tady je hromada ovládání, tam jsou prostě baterky. Takže v té době to bylo absolutně jako unikátní samozřejmě. Jo. Takže jste mohli hrát v podstatě akustické zvuky a klasický jako elektrický a kombinovat je mezi sebou. No. Za pozornost určitě stojí i to tremolo, jelikož je místo klasických pružin, tam je taková jako plochá ocelová pružina, která právě zajišťovala to, že se vám vždycky to tremolo vrátilo zpátky. Tam byl ještě takový mechanismus uvnitř a vždycky se to vrátilo zpátky do té polohy, takže to absolutně ladilo, takže jste s tím mohli fakt dělat cokoliv. A v té době to nemělo obdoby, tohle tremolo. Jo. A má to takový 3 módy, tady vzadu se to přepíná a je tam vlastně, jsou tam jako klasický, že můžete jenom dolů tím tremolem, nebo normálně floating, že to jde i dozadu, i dopředu, anebo je to zamčený. No. Tady vzadu je taková fičura, to je takový kolečko, který se právě otáčelo a tím se sřizoval vlastně tah toho tremola, jak jste to chtěli mít tuhý. Jo. Vzadu je to tady takhle taky na obě strany, prostě kolečko. No a kytara disponovala zamykací mechanikou Spercel, což dneska už je celkem běžný, ale v té době to vůbec běžný nebylo. A to právě zajišťovalo samozřejmě, že nebylo potřeba žádný srážeče na struny a krásně to tam jako drželo při tom tremolu. No. Za pozornost stojí i nůťák, který je vlastně dělaný hodně jako sofistikovaně, nahoře je širší, dole se zužuje, je prostě opravdu designovaný na míru a Ken Parker věděl opravdu, co dělá. Ta kytara má absolutně neskutečný jako sustain, je to jak piano prostě. Jsem na to zahrál a to celý jako rezonuje. Já jsem vlastně nedržel nikdy nástroj, který víc je jako rezonantní. Na to, že je to vlastně taková placička, jo.
tak neskutečný opravdu. Tam jako všechno je udělané úplně dokonale, přesně je to vlastně lehoučký dřevo a prostě docílili naprosto úžasných vlastností toho nástroje. Jo. Určitě by stálo za to zmínit pár kytaristů, kteří na ty kytary hráli a hrajou. To tady mám také napsaný. Adrian Bellow, ten dokonce měl signature, tady Parker Fly. Reeve Gabrels od Davida Bowieho, jak jsem říkal. Vernon Reid z Living Colour, ten taky měl potom signature, ale jakoby takovou novější verzi, jo? To si pak ještě řekneme. Greg Howe, neskutečný virtuos. No. Trent Reznor a Robin Fink z Nine Inch Nails, tak ty na ně taky hráli. A Dave Navarro, který ho známe třeba z Red Hot Chili Peppers nebo Jane's Addiction, no, tak ten taky na ní jednu dobu dost intenzivně hrál. Dlužno dodat, že Parker Guitars vyráběli několik modelů, tohle byl Parker Fly, ale dělali se ještě další modely a taky dělali baskytary, které vypadaly dost podobně takhle úchylně a akustické kytary, jo, protože Ken Parker původně dělal v podstatě jako archtopy. Jo. V podstatě poslední původní originální Fly, takhle jak ho vidíte tady, přesně v tomhle modelu, se vyráběl ještě v roce 2003. A potom Ken Parker Guitars prodal to společnosti US Music Corporation a vlastně v tu chvíli se už kytary začaly vyrábět částečně i mimo USA. A v roce 2009 byla značka prodána Jam Industries. Jo. No a v roce 2010 Parker Guitars představili model Max Fly, což byl v podstatě redesignovaný tady ten Fly. Mělo to trošku tlustší tělo, byl upravený tady ten hrot do takové jakoby kulatější verze. Potom byla vlastně upravená hlava, aby se dala zavěsit vlastně na nějaký klasický stojan, tak tam byl přidaný takovej zobák dolů. Byl vlastně udělaná standardnější elektronika, takže vlastně vyhodili to piezo, zůstalo jenom magnetický snímače, klasičtější jakoby layout a samozřejmě kytara byla opět napůl z dřeva a z kompozitu, jako to byly ty původní Fly. A právě tenhle model potom měl jako signature Vernon Reid z Living Colour. No a v listopadu 2016 Parker Guitars ukončili svoji činnost. No a co dělá Ken Parker v dnešních dnech? No vrátil se vlastně ke své zálibě vyrábění archtop kytar, takže teďka vyrábí svoje vlastní archtop kytary a ty zase nesou hodně jako inovativní prvky na tenhle druh kytar, takže na to se určitě podívejte, protože to prostě je zajímavý chlapík, který vždycky jakoby hledal něco nového a prostě je to fajn sledovat práci někoho šikovného. No. No a jaký je můj závěrečný verdikt nebo jako recenze na tenhle nástroj? Přátelé, jak jsem říkal, strašně jsem po něm vždycky toužil a díky kamarádovi Viktorovi, který se mi ozval, protože jsem někde v nějakém videu zakňoural, že bych jako jí chtěl, tak mi ji půjčil. Takže Viktore, moc děkuju. A musím ji teda bohužel vrátit. Jo. Ale jak ta kytara na mě působila? No, je to jiný nástroj, člověk si na to musí trošku zvyknout. Hlavně ten krk je hodně rovnej, ten krk hodně placatý a většina kytar, co mám, to má třeba jinak, takže vždycky to chvilku trvá, než se na ní jako zvyknu. Jako za mě je to prostě designový masterpiece, absolutně. Jo. Je to fakt nádherný design, který se mi vždycky jako líbil a ještě to mít jako doma a šahat na to, jenom šahat na ten nástroj mi činí naprostý blaho. Jako jo. Je vidět, že fakt ten Ken Parker na tom pracoval hodně dlouho a vyvíjel ten design. A on to i říkal, že to prostě mu to trvalo dost dlouho, než to vůbec jako rozjeli. A cítit z toho, že opravdu to, já myslím, že mu to tam poslali nějaký mimozemštění a on to prostě mu ukázal, jak se dělají kytary někde ve vesmíru. To je fakt úžasný.
Má to samozřejmě takový nějaký jakoby mouchy, tak třeba tady tenhle hrot tady, jako je to nádherný designový prvek, který samozřejmě koresponduje s tou hlavou, že jo. Ale hrát na to, se vám to tady zabudne tak do té hrudi. Já už tady mám takový kolečko jako vybroušený. Takže není to úplně moc na to hraní, kdy se na to jako zhroutíte na tu kytaru. Chce to prostě stát, být vyrovnaný a pak je to v pohodě. Jo. Jako takhle, jo. To je taková výzva. Přátelé, jestli mezi vámi je někdo, kdo vlastní tento nástroj a má třeba mnoho dalších kytar, který prostě mu dělají větší radost a byl by jako ochoten oželit tento kus své sbírky, tak se mi ozvěte. Já opravdu bych jako rád tuhle kytaru vlastnil. Bohužel teda, co jsem tak koukal, tak se prodávají za opravdu nechutný peníze, tak s tím asi na mě moc nechoďte, protože já ty peníze jako nemám, jo? Ale něco bych za to určitě dokázal dát dohromady. Takže budu moc rád, kdybych tuhle kytaru jednou vlastnil a měl prostě jí na očích, protože mi to dělá radost. No. Tak třeba se dočkám, no. A třeba ne, tak nemůžu mít taky všechno, viď? No a než to zakončíme, tak ještě ta otázka jednou pro vás. Napište do komentářů, jaká je podle vás nějaká originální, opravdu inovativní, zajímavá, jedinečná kytara elektrická. Tak napište do komentářů, jsem zvědavý na vaše tipy. Za mě je to rozhodně Parker Fly. No a na závěr klasika. Zvu vás na sociální sítě, Facebook, Instagram, Twitter, webové stránky. Kdo jste fanoušek a baví vás tady ty moje videa, určitě budu rád za vaši podporu. Odkazy najdete dole tady pod tím videem. Viktore, ještě jednou moc děkuju za zapůjčení tady toho opravdu neskutečného nástroje. Už si proto můžeš přijet. No a mějte se krásně, užívejte si hraní na kytaru, života a prostě buďte sami sebou. Tak, loučí se Maťo Mišík a vidíme se u příštího videa. Nazdar.